Aplikace Řekni nám to je vhodným nástrojem pro diskuzi, inovace, výzkum a spolutvorbu. Jako flexibilní platformu je možné její základní vizuální i obsahovou podobu upravovat podle potřeby konkrétních klientů. Vstupní branou pro uživatele je přihlašovací stránka. Projekt je obvykle určen pouze vybraným uživatelům, kteří jsou pozváni k registraci. Všechny texty i grafickou podobu je možné upravovat podle potřeb klienta, případně personalizovat text na pozvání, za kterým stojí konkrétní tvář. Přihlášení je možné přes uživatelské jméno či e-mail a heslo. Po správném zadání přihlašovacích údajů se návštěvník dostává na homepage komunity. V levé horní části stránky pak vidí logo komunity Řekni nám to. V pravé horní části jsou uživatelům k dispozici základní informace a nastavení. Pod odkazem Můj účet je možné upravovat základní osobní údaje, měnit heslo nebo přidat avatar. Záložka Moje body členovi komunity umožní sledovat stav jeho bodů a historii připisování odměn. V horní části obrazovky je umístěna modrá navigační lišta menu, která odráží strukturu webu. V nabídce je přehled, fórum, novinky, nápady, postřehy a dotazníky. V pravé části modré lišty je umístěna možnost fulltextového vyhledávání v celém obsahu webu. Níže jsou přes celou šířku webu umístěny 3 dlaždice, které odkazují k vybraným článkům v sekci Novinky. Pro lepší atraktivitu kombinují grafiku i text. V dolní části homepage je možnost umístit anketu, vedle ní je potom graficky oddělený prostor pro náhled příspěvků ze záložky Postřehy a Novinky. V záložce Fórum jsou rozděleny diskuze na část moderovanou a na diskuze uživatelů. Oficiální diskuzní témata zakládaná moderátorem vychází ze zaměření komunity a jejich cílů. Scénář témat je vytvořený v dlouhodobějším horizontu ve spolupráci s klientem tak, aby na sebe témata navazovala, případně aby teoretičtější témata střídala živější diskuze. Přehled oficiálních diskuzí je v horní části stránky. Druhá část diskuzního fóra je věnovaná vlastním tématům uživatelů, do kterých moderátor nezasahuje. Tyto diskuze slouží k posílení vztahu uživatelů k prostředí diskuzní komunity a oživení interakcí mezi členy. Diskuze jsou rozděleny do kategorií podle tématických oblastí. Po výběru konkrétního tématu se uživatel dostane přímo do diskuze. Úvodní příspěvek je barevně zvýrazněn, další příspěvky jsou řazeny chronologicky. Záložka Novinky přináší aktuální informace pro členy o fungování komunity, ale i další zprávy související s tematickým zaměřením projektu. V článku může být například upozornění na novou funkcionalitu, pozvánka k diskuzi s odborníkem a nebo informace o výsledcích ankety. Rubrika Nápady poskytuje prostor pro crowdsourcing neboli spolutvorbu. Příspěvky prezentují originální inspiraci nebo náměty, které vyzývají k zamyšlení osobitých řešení nějaké situace či úkolu. Každý nápad je možný již v náhledu hodnotit prostřednictvím hvězdiček 1 až 5 podle jeho přínosnosti. Tato záložka asociuje komunikaci na Twitteru, kdy uživatelé vloží svůj krátký příspěvek. Texty na sebe nenavazují, řadí se chronologicky a není možné na ně reagovat. Postřehy nabízí osvěžení v internetových diskuzích formou krátkých glos nebo trefného komentáře. Poslední podstránka webu Dotazníky umožňuje umístění výzkumů formou dotazníků. Dotazníky jsou naprogramované v profesionální platformě Open Survey a po jejich vyplnění je uživatel přesměrován zpět na stránky komunity. Komunita nabízí také snadné vytvoření ankety s uzavřenými otázkami. Anketa poskytuje další údaje o členské základně a zároveň je také oživujícím prvkem mezi diskuzemi. Komunita je řešená jako uživatelsky velmi vstřícná, vkládání nového obsahu je velmi intuitivní a grafické rozlišení homepage pomáhá snadné orientaci. Jednoduše aplikace Řekni nám to a zkušený moderátor vám usnadní správu vaší zákaznické komunity.